Jako hráč jen stěží někdy něco odfláknul a stejný je i co by trenér platí za férového chlapa, který se nebojí pojmenovat problémy a svými hláškami a bonmoty baví své okolí. Dokázal dostat týmy jako Zlín nebo Bohemians do horní poloviny tabulky a teď stojí před výzvou pracovat asi s nejrozmanitějším kádrem v lize. Jo a ještě je to hodně náruživý chodec. To je další host Fortuna Baru. A tím hostem je Pavel Hovtych. Ahoj Pavle. Ahoj. Pavle, ty jsi přišel po utkání se Spartou, který jste měli dobře rozehraný. Už to přebolelo, že to nevyšlo? Tak neděle byla těžká, strávil jsem ji s rodinou, ale já tomu vždycky říkám, že to je hráčům, jsem to dneska říkal, že po takovýhle porážce byť Sparta byla lepší, tak to beru jako, že to je takový den prázdna. Furt se jedí to honí v hlavě a my jsme hlavně měli ten zápas velmi dobře rozjetej a během 8 minut v druhém půlčase jsme ho vlastně předali Spartě, byť byla aktivnější, ale hrubý chyby jsme udělali my, takže o to i co bolelo, chtěli jsme, aby ten zápas byl dramatický až do konce, i kdyby jsme ho třeba nezvládli, tak aby to mělo nějaký náboj, ale Sparta už si to pak pohlídala. Mohli jsme ještě skorigovat Krobotem na 2-2, který se ocitl sám před brankářem, bohužel to nevyužil a řekněme, Sparta zaslouženě vyhrála. Ty jsi prošel hodně týmů v lize, ale mně přijde, že tohle je taková jako největší výzva, kterou před sebou máš, protože máš takový zajímavý mix mladých a ultra zkušených hráčů. Když to vemu Šeda, Suchý, Karafiát, Matějovský, Škoda, Skalák. A pak tam máš Denise Donáta, Darmovzala, Pecha, nevím, Stránský, máš Stránský můžu mluvit jmenovat, ještě už takovou tu střední generaci, Dancák, Žitný, Vaníček. Je to něco, s čím si takhle nepracoval? Protože když jsi to měl v Bohemce, tak jsi tam měl kompletně mladý tým. To jsi měl úplně co ve Zlíně. To už bylo takový, že jsi tam neměl tady ty hvězdy typu Matějáka, typu Škodějáka. No tak Liberec byl hodně zajímavý z mého pohledu, protože vlastně tam zase přicházeli kluci hodně ze Slavie a hodně dobrý značky. To byl Baluca, Romada, Hilal, prostě těch kluků se tam vystřílelo hodně. A všichni to byli skvělí fotbalisti, včetně třeba teď Johna Moskery, který přišel, takže řekl bych, že to není úplně takový pro mě něco novýho. Spíš to o tom, že tentokrát jsme ten tým skládali hodně s prezidentem panem Duvkem, s generálním manažerem Davidem Trundou a vlastně Franta Myslíček, který zase bych řekl z toho skautského pohledu. Takže jsme do toho už každý dali nějakou svoji myšlenku a tady ty hráči, kteří se jmenovali, tě to Donát, Darmovzal, přišli hlavně nazvíme se ten fotbal se učit na té úrovni té první ligy pravidelně a věříme, že to je hlavně příslib do budoucna, ale od toho potřebujeme, aby jsme měli výsledky teď v tom mixu spíš těch starších hráčů, aby jsme měli trošku klid na to tyhle ty kluky zapracovat, vždycky se líp zapracovávají v době, kdy se daří, než v době, kdy musíme honit body, no. Takže řeknu, že určitě zajímavá práce, určitě mě baví a zajímá to vlastně ta komunikace jak s majitelem, tak s generálním manažerem, kde opravdu několikrát s Davidem Trudou prakticky denně, několikrát s prezidentem panem Duvkem v týdnu taky několikrát, takže řekl bych, že to je týmová práce. Teď jsme trošku rozladěný z toho, že jsme čekali, že nám to na začátek ukáže tu lepší tvář a zatím nám to ukazuje tu horší. Poznáváš i hráče, se kterými si třeba neměl možnost pracovat, jako je Marek Matějovský. Jaký to je 40letý Marek Matějovský, který pořád chce dál? Hele, tak s Markem jsme teď byli na takovou besedu tam v Kosmolosích pro pár fanoušků a zase se tam prostě zopoznáváš i se stránky ty komunikace a zase pro mě je velká osobnost hlavně na hřišti, i v té kabině taková tichá síla, klidná, není to žádný řou, není to žádný ultrahecíř, ale je to inteligentní kluk, který má obrovské zkušenosti, je to pořád velmi dobře našlapaný fyzický borec a hlavně obrovská motivace. Problém má trošku v tom, že když v tom našem kádru teď není, bych řekl, tolik osobností, odešel Douděra, odešel Everton, na který třeba se rozloží ta fáze v tom finále zápasu, tak se ty obrany daleko víc ještě soustředí na něj, zdvojují ho, strojují ho, nemá to jednoduchý, ale určitě hráč, který je absolutní profik, absolutní charakter a i pro mě, pro trenéra skvěle jakoby na komunikaci směrem do kabiny. A řekne něco ještě, než ty přijdeš do kabiny, tam v Boleslavi se chodí dlouho do kabiny, tam to opravdu je hodně daleko. A řekne ještě něco on třeba? Je tam já si myslím, že tam je víc hráčů, těch starších, ať je to Škodějak, ať je to Sucháč. Samozřejmě nikdo z nich není úplně takový ten klasický řvoun, ani Mára to není. Ale myslím si, že každý z těch starších si tam něco řeknou, pak to doladíme my, ale tam trošku cítíme, že
potřebuje ta kabina, aby tu roli jsme tam dohráli Marek Kulič, Pavel Medinský a já, všichni vlastně, kteří jsme plnili tu roli těch headsířů v těch týmech, kde jsme byli, a Mára Kulič k tomu má nejblíž, protože má to DNA Mladý Boleslavi taky hodně v sobě, takže určitě to je o tom, že v té kabině hodně mluvíme my, aby jsme právě tam dodali třeba to, co cítíme, že ne úplně tyhle ty kluci v sobě mají. Ty jsi opět obnovil spolupráci s Milanem Škodou. Já jsem koukal, vy spolu už máte 100 zápasů. 5 sezon jste spolu válčili. Jak se ti změnil Milan Škoda od těch bohemáckých časů, když ho poznal teď vlastně na konci jeho kariéry? No, řekněme tomu na sklonku jeho kariéry. Já si myslím, že Milan je furt stejný. Není na něm poznat povahově, že by si potkal jinýho kluka, nazveme to mistra světa, nebo že by on něco dokázal. Já jsem mu Bohemce tenkrát říkal, byli jsme teda spolu 3 sezony, tohle naše vlastně 4. A já jsem mu tenkrát říkal, že si myslím, že má potenciál i pro Bundesligu, to měl nějakých 22-23 roků. Že to je jenom o něm, jestli to dokáže prostě přetavit. Jsem rád, že se mu podařila skvělá kariéra, se stal dneska legendou Slávie. A myslím si, že charakterově se nezměnil, že to je pořád v úvozovkách obyčejný kluk, který je charakterní a má pořád potenciál dávat góly a být nebezpečný. Takže pro mě ta spolupráce vítaná i právě proto, že já si myslím, že ani jeden z nás dvou jsme se nějak výrazně nezměnili. A přístupem neskazí pořád žádnou srandu a tak? Jo, Milan je fajnový kluk, samozřejmě jeho taky trápí dneska po těch porážkách. Ty dvě, co jsme vlastně utrpěli, ještě bych řekl, je trošku i třeba v tom Brně zbytečný v tom, že respektuju sílu soupeře, ať to bylo Brno, nebo teď ještě výrazně lepší Sparta, ale my jsme tady soupeře nakopli sami za vedení 1-0 lacinýma brankama, který jsme jim poskytli, a pak už se dostali do laufu, ale takže všichni to těžce koušem, Milan taky těžce kouše porážky a určitě by si představil, že tam má větší ještě podporu z té druhé vlny, aby právě měl kam sklepávat ty balóny, ale co se týče přístup na tréninku, výborný, on už si umí říct, takže dneska jsme měli naplánovaný nějaký trénink, on vlastně přišel před tréninkem, jestli si může udělat svůj vlastní režim ve smyslu jenom běhání bez míče, takže to u těch starších hráčů patří a já jim tohleto rád poskytnu, protože vím, že už ten zásobník fyzicky mám v sobě a potřebuje se vyladit na neděli nebo na sobotu, takže za mě výborný přístup k tréninku, k zápasům, do kabiny, všechno. Ještě si myslím, že když by se nám dařilo, ještě bude vtipnější. Ty dlouhodobě spolupracuješ s Pavlem Medinským. Kde jste na sebe narazili? Tak my jsme oba Severočeši, on je teda z České Lípy, jak tomu říká sám Vidle. Já jsem ještě z větších Vidlí, to jsou Neštěmice, Ústí nad Labem, takže my jsme se potkali kdysi, nevím, jestli nám bylo Medie o 2 roky starší, tak mu možná 19, mě 17 na Mácháči, úplně náhodou, on tam byl odskočený, já jsem tam byl na dovolený, a nebo 20 nám bylo, nepamatuju si přesně, ale tenkrát jsme vlastně spolu ani nebyli hráči, sedli jsme si, ale nepotkávali jsme se, viděli jsme se od té doby ani 3x, 5x v životě, a pak jsme spolu začali dělat licenci a 2 roky vlastně jsme dělali tu profi licenci, co jsme se viděli vždycky za měsíc, jednou za týden, a každý si myslel, že vlastně spolu máme nějakou minulost a historii dlouhou, protože říká, že vlastně máme stejný humor, že se tlamíme v úvozovkách stejným věcem a máme i stejný pohled na fotbal, takže tady se to prostě sešlo, že jsme si hodně podobní v mnoha věcech a máme, nazval bych to, stejný humor, což bych řekl, že to nejdůležitější, je zhruba stejný pohled na fotbal, a i když naše vždycky se ty cesty rozešly, tak vlastně nakonec jsme se zase sešli tady, jak v Liberci, tak v Boleslavi, a ta naše spolupráce si myslím, že nám vyhovuje, na něj já mám prostě spoleh, je na něj spolehnutí, vím, v čem je silnej, umí výborně, řekněme, analyzovat zápasy, baví ho věci, co se týče techniky, počítače, tyhle ty různý doplňky. Teď se k nám přidal ještě vlastně Tomáš Pupkaj, kondičák, který jsme měli v Liberci, a Roman Bojda Fizio, kterýho jsme měli taky v Liberci, ale u Medio je to pro mě zásadní spolupracovník a zase vzpomínám si, jenom my jsme spolu dělali tu licenci a já jsem pak trénoval vlastně ve Zlíně a dostal jsem nabídku od Lukáše Přibyla, abych šel do Bohemky. Bohemka se stoupila do druhé ligy a Medi tenkrát skončil nějak v Čáslavi,
tak jsem zvažoval, jakýho asistenta si vezmu a mluvil jsem i s Medim a říkal jsem, ale uvidím, tak já se ještě rozmyslím, protože jsme spolu do té doby nespolupracovali a pak mi přišla SMS-ka 10 důvodů, proč bych to měl být já. A vlastně vypsal mi tam asi 10 důvodů, proč by mimo jiné ukážu ti Prahu a tak dále, protože v Praze bydlí. Takže vlastně tam jsme nastartovali spolupráci, v začátku jsem si ho musel trošku, protože tím, jak jsme kámoši, tak samozřejmě tam nejsi šéf nebo nešéf, tak jsem, a on byl ještě zvyklý z Čáslavy kaučovat zápasy sám, tak jsme si museli tu mes trošku, jakoby udělat si tam trošku parcelu, ale já mám respekt k němu, má respekt ke mně a zůstali jsme kamarádi, což je strašně důležitý v tom, že jsme vlastně spoluhráči, ale já jsem směrem k hráčům ten rozhodující element, ale směrem jakoby k Medimu jsme zůstali kámoši a umíme si v tom, nebo jsme výborní kámoši a umíme si v tom jakoby najít tu pracovní polohu, že vlastně já dokážu respektovat i jeho, když mi řekne nějaký názor, který je do protivky a zdá se mi lepší, tak s tím nemám žádný problém. Hrajete ještě? Véďa s nima hraje Bago ještě, ale už teď několikrát zahučel a co má teda famózní střižba, takže on se dokáže ještě vystříhat, jo. Ale jinak už sám říkal, že už to nemůže tolik hrát. Kondici má vynikající, ale už tam jako roztočí, tak už než se otočí balony pryč a já už nehraju vůbec. Já už fotbali kvůli kolenu, ani za Real Top nechodím, takže spíš si udržu koleno takový, abych s tím nemusel řešit nějaký vážnější problém, takže spíš si ho posilu kolo do běhání, ale není to o fotbale. Ty jsi říkal, jsme oba severu Češi, znáte se odtamtud, ale my jako fanoušci nebo tě máme zafixovanýho hlavně s jihovýchodní Moravou. K čemu se řadíš víc? Hele, tak já jsem to měl teď už zase mi víc, ale když mi bylo vlastně nějakých těch 40 a šel jsem do Bohemky, tak vlastně to bylo, že do 20 jsem žil do vojny, včetně teda vojny, kde jsem byl v Žadci, tak jsem žil v severních Čechách a pak jsem žil od vlastně 22 tuším až do prakticky těch 40 ve Zlíně nebo ve Slušovicích, takže to bylo vlastně půl na půl život. Dcera vlastně prožila, narodila se sice v Ústí, ale život prožila ve Zlíně, takže v tu dobu to bylo půl na půl a byl jsem Moravák, ale teď jsem zase 15 let zpátky v Praze, takže převažuje zase ta česká stopa, ale já to říkám tak, já jsem doma všude, teď jsem doma v Boleslavi, mám tam pronátej byt a jsem rád, když se jakoby vcucnu mezi místní lidi, stejně tak jsem to měl v Liberci a stejně tak jsem to měl v Trnavě, takže všude mám hodně známých, hodně kamarádů. Samozřejmě ne každý tě má rád, ne každý tě, jakoby, jsou tam vždycky ta protistrana, i v Trnavě to bylo, že spousta lidí spíš třeba i kvůli tomu, že jsem měl vazbu na majitele, který oni třeba některý nemuseli, tak spíš mě dali do té role té druhé strany, ale tak to vlastně je, fotbal je konfliktní prostředí a ne s každým si v pohodě, ale vždycky je to o tom, že jsem rád tam, kde působím, takže momentálně i 4 dny v týdnu určitě trávím v Boleslavi, takže určitě jsem teď Čech, nebo takový, ještě dokonce v pase mám, co mám v pase, nebo v horném městě, Čechoslovák. Čechoslovák, ne? Čechoslovák, takže beru se, že jsem Čechoslovák, nemám s tím žádný problém a třeba i v Trnavě, když jsem měl pauzu, tak co měsíc jsem tam sjel jak za majitelem, panem Pórem, tak za lidma, s kterýma jsem tam byl a do dneška tam mám spoustu kamarádů, takže jediné, co je, že s těma kamarádama nemůžeš být v kontaktu, protože jich mám po celý Československu tolik, že bych vlastně nedělal nic jiného, než objížděl kamarády. A nebo byl na telefonu, takže. A jak vzpomínáš na život na Jižňákách, Jižní Svahy ve Zlíně? Hele, Jižní Svahy dobře, my jsme tam vlastně tenkrát asi 6 hráčů jsme tam dostali byty v nějakým 92. roce, když jsme postoupili do ligy. Byl to klasický panelák, 7. patro, ještě takový, ty Jižní Svahy jsou opravdu obrovský, asi se nepletu, tak mají snad 30 000 lidí vlastně kapacitu. Já rád všude chodím pěšky, takže já to měl tak, že od hřiště nahoru na Jižňáky nebo na Vršavu, na tréninkový centrum jsem chodil pěšky. Takže pan Červenka, když mi pak dali auto jako hlavnímu trenérovi, tak hnedka říká, to auto mu sebereme, on ho nepotřebuje, jo, ale uhájil jsem si ho. Ale chodil jsem pěšky vždycky z kopce, z bytu to bylo super, to je z kopce, jasně, no, nahoru už je to klobouček, ale my jsme měli vlastně 7. patro a výhled opravdu fantastický, jak z uvozovkách z paneláku, ale až do Vizovic, až na Valašsko. A
Vždycky jsme si dělali s dcerou srandu, protože jsme byli nejvyšší patro, takže jsme vlezli na balkon a podíváme se, co dělají podaní. Ale jako jo, super, zlíním spoustu kamarádů. Jo, to je to teď, když jsem tam byl, tak opravdu pak, když to člověk vidí z pohledu toho, té Prahy, tak je to v úvozovkách malé město, ale strašně fajn lidi a lidi kolem fotbalu byli výborní, takže... A ještě tě vítají Slivovicí. A ještě mě vítají Slivovicí vždycky, nejlepší je Robert Lukaský, to je pořadatel, bývalej hlavní, dneska už tuším není, dělal zároveň hokej, všechny tyhle playoff v té době Čajánků a Spolešku a zároveň fotbal, takže ten, když tam přijedu, tak vždycky mi tam dá tu malou placku, ale i když tam přijedu, tak se tam stavím za lidma, ale tak říkám, ta Slivovice k tomu patří, já jsem ji dlouho nemusel, když jsem přišel do Slušovic, tak mi připadala vyloženě odporná, ale pak jsem si zvykl na takovou tu, jak oni tomu říkají, šťopku, takže není to o tom, že bych zrovna tu Slivovici musel po nějakých nebo říkají, po kalíška, nedá se to pít jakoby ve velkým, to tě zlomí, ale takový ten zdravotní materiál si myslím, že tam je dobrý. A co vzpomínáš jako nejvýraznější období? Když se podívám do tvého CV, tak jako největší úspěch je prostě Bohemka. To, ty si převzal tým ve druhé lize, postoupili jste, potom jste udělali vlastně 12, potom 7. flag, to tě vystřelilo na Slovensko. Ale co se týče takového toho, ono nejtěžší asi v období vůbec, co bylo, to bylo hned to první angažmá ve Zlíně, kde já jsem to přebíral po dlouholetým, byl jsem dlouholetý asistent, pak jsem šel na chvilku do Slovácka, asi ve 13. 14. kole jsem to bral pod Johnovi Uličným, který v té době byl vlastně na 15. místě. A přímý konkurent od toho padáka byla Příbram, což víme, že se vždycky říkalo, že Příbram je nesestupitelná. No a takže jsem tam šel ve městě, kde jsem vlastně jako působil, bydlel dlouhý roky a tak dále, v úvozovkách zachraňovat ligu. A s Laďou Minářem, tenkrát jako se sportovním a zároveň mým asistentem a Márou Kalivodou, pak i Jirkou Chytrým, se nám to podařilo. Skončili jsme nakonec 13., ale byl to teda krutej rok, protože zrovna s tou Příbramí jsme tam byli jakoby v těžkém konkurenčním boji. Takže to jsem bral jako takový hodně těžký. Druhý rok jsme vlastně skončili 8., což bylo super. No a pak Bohemka zase super v tom, že oni spadli do druhé ligy. My jsme tam vlastně šli s médiou, začátek byl fantastický, po 4 kolech se nám přestalo dařit a nakonec jsme v polovičce sezóny, v polovičce podzimu byli na 8. 9. místě. Ale pak fantastický postup, skvělý fanoušci, tenkrát ještě tam chodilo víc než teď, ta kapacita byla na nějakých těch 7,5. Takže pecka, do toho Honza Morávek, mladý, Škoda, Sňoza, Mára Nikl, Pavel Lukáš, skvělí fotbalisti, skvělí parťáci, rodina, atmosféra, všichni jsme byli na jedné vlně, takže řeknu, že ta Bohemka byla plus lidi jako Petr Janda, Ivan Trojan kolem toho, Ivan s náma občas trénoval. Lukáš Přibyl ještě. Lukáš Přibyl, jasně Příbyl, ten byl alfa omega toho všeho, jo? Ten na to nesmím zapomenout, bez Přibyl bych já nebyl v Bohemce a Bohemka by v té době nefungovala tak, jak fungovala. Jo? Takže Příbyl fantastický, ten jeho odchod z Bohemky do Sportinvestu, on se mi za to omlouval tenkrát, říkal, ale já jsem tě přivedl, ale já už tady tohle nedokážu utáhnout a dělat, musím tě opustit, já mu říkám Příbyl v klidu, to je prostě fotbal, jdi do Sportinvestu, potřebuješ tady trošku víc klidu, takže ho zdravím nahoru, skvělý parťák, ale pak jsme skončili teda 12. a pak 6. si myslím 6. dokonce 6. ale s tím, že vlastně jako by to byla ta zvláštní sezóna, že jsme hráli v Edenu. A nám se tam paradoxně dařilo líp než v Dělíčku, akorát to bylo smutný v tom, že nechodilo tolik lidí. Ale myslím si, že jsme tam hráli tenkrát takový výborný fotbal, že jsme měli na to typy právě Honza Moravec, další směrem nahoru, Škodák, zakončovatel, Kaufmana jsme měli ve středu hřiště, fakt jsme hráli dobře, musím říct. No a je pak přišla nabídka z Trnavy a kdybych měl vzít takový to, tak já si myslím, že nejúspěšnější vůbec mám Trnavu. Jo, no protože ona je vlastně, já bych to ale sloučil do těch dvou rolí, jo, že vlastně z pozice trenéra jsem tam skončil druhý, nebo jsme skončili druhý, ten první rok, to mužstvo si myslím, že mělo ambici skončit tak 4., 5., co tam bylo. A vlastně druhý rok jsme teda na to rozjeli špatně, já jsem pak šel do pozice manažera, to jsme zachránili v poslední sezóně, no ale pak se nám podařilo, že když jsem se tam vrátil do té pozice generálního manažera, tak vlastně ten první rok jsme se teprve nějak vyvíjeli, pak jsme se s majitelem dohodli, asi bych to přirovnal teď trošku jako k Spartě, že musíme udělat razantní změnu. Přivedli jsme trenéra vlastně
anglického původu, Nestor El Maestro, který dlouho dělal, 7 let dělal asistenta v Bundeslize, pak dělal Torstenovi Finkovi asistenta v Austrii Vídeň. My jsme vlastně se potkali na nějaký semináři, dali jsme spolu řeč a nevěřil jsem vůbec, že se nám může podařit, on byl mladý 36 let, že se nám může podařit dopřijít do Trnavy z Austrie, ale on to Austrii vypověděl, šel za náma, oslovil ho stadion, oslovil ho možnost trénovat poprvé jako hlavní trenér. Vzal si sebou ještě bráchu, ten měl 24 let, Nestorovi bylo 34 podle mě teprve, takže vlastně 34, 32. A ještě jméno Nestor El Maestro, takže si všichni z nás dělali srandu, že trenéva neměla 45 let titul a aspoň se udělala v pozici El Maestra. Jo? A nám se podařilo vlastně po 45 letech udělat titul. Jo? A musím říct, že tam vlastně ta stavba toho týmu byla jakoby hodně o mně, protože vlastně to bylo i to doplňování týmu, protože to bylo vyloženě jakoby podpora Nestora, z kterého jsme si vlastně přivedli. A udělali jsme titul po 45 letech, tam Pampor vlastně po 25 letech, co udělal, vlastně co měl klub, takže měli všichni takový trauma, že jednou měli jediné vítězství v poháru a dvakrát jedno já, jedno ještě, nevím, trenér přede mnou měl vlastně, že, nebo 5 let přede mnou, 6 let, že měli druhý místa, jinak vlastně ta Trnava vždycky jakoby vyhořela ve finále, měli s tou už takový trauma a teď jsme udělali titul, takže euforie obrovská a do toho vlastně Nestor skončil, protože využil lepší nabídky z CSKA Sofia a nevěřil tomu, že můžeme postoupit s tímhle týmem. Ten rozpočet Trnavy nebyl velký, řekněme úroveň 3 milionů euro. Jo? A s tím, že nemůže s tímhle týmem postoupit do skupiny jakoby dál. No a já jsem vlastně přivedl Radka Látala s podporou pana Pohra. Uvažoval jsem tak, že vzhledem k tomu, že Slováci dokážou lítat ve vlnách, tak že potřebují trenéra, který už tu, řekněme, Evropskou ligu hrál, je úspěšný a Latoš je takový nekompromisní, takže jsem potřeboval někoho, kdo k ním bude trošku nekompromisní. No a s Latošem vlastně jsme vypadli ve třetím předkole Ligy mistrů, ale poté, co jsme porazili vlastně Zrinský Mostar, poté, co jsme vyřadili Legii Varšava a s Červenou zvězdou Bělehrad jsme hráli 1-1-1-1 a na prodloužení jsme prohráli, no a pak jsme šli vlastně na Olympii Lublaň a vyhráli jsme ten dvojzápas a postoupili jsme do Evropské ligy. Jo. Takže to, v co ani ten Nestor nevěřil, že by vlastně jakoby ten tým, který ještě pod tím mistrovským titulem opustilo 5 hráčů, mohl něco dokázat, tak my jsme ještě to jakoby vytunili. Jo. Takže to máš jako nejúspěšnější? To bych řekl, že jako z pozice toho jakoby jednoho roku, když to vezmu 1,5 roku, tak bych řekl, že tohle je nejúspěšnější, ale zase řeknu, není to nejúspěšnější z pozice trenéra, ale z pozice generálního manažera. Teď máš před sebou Mladou Boleslav, což je úplně jiná motivace. Jaký jste si dali vlastně cíl? Nebo co je tvůj cíl? Kde bys chtěl najít Boleslav po konci sezóny? Tak on je tam ten cíl konec sezóny, ale tam je vlastně loni tam přišel do klubu David Runda, generální manažer ze zkušenostmi jak ze Slavie, tak z Komety Brno a má trošku jiný záběr, než mají typický jenom ty fotbaloví, bych řekl, manažeři. A dali si tam za cíl takovou, řekněme, pětiletku změny toho boleslavského fotbalu, takže se strašně moc peněz teď investovalo do mládeže, jak do příchodu trenérů, tak do zabezpečení fyzioterapeuti, posilovny, kondiční trenéři a plus příchod k těm domácím hráčům, který bych řekl, mají slušnou mládež, vždycky tam někdo je, teď narychlo si vzpomenu Hulka, Klíma a další hráči. Takže plus ty naši, co tam máme, tak je tam doplnění hodně mladíků, který vlastně ten klub dokoupil, bych to nazval, a je tam dlouhodobější horizont toho vychovávání vlastních hráčů a produkce těch vlastních hráčů. Dá se to pak pěkně střelit, jako Fila, Jurásek? Dá se, samozřejmě, tak klub, jako je Mladá Boleslav, musí profitovat z té práce sportovního úseku a já to zase beru, že to je jeden z mých úkolů, je být úspěšný na sportovním poli a zároveň vyprodukovat nějaký hráče, jako třeba ty dotažení do úděry, případně Evertana, který, ale to bylo ještě vlastně Karel Jarolím ho vytáhl nahoru, takže to byla práce Karla Jarolíma hlavně. Ale jenom řeknu, že ten cíl je dlouhodobý, to je vlastně jakoby změna takového toho pohledu i na tu Mladou Boleslav zvenku. A druhý cíl je plus výchova mladých hráčů. A druhý cíl je samozřejmě být úspěšný jako tým číslo 1, to jsme my. No a my jsme určitě avizovali, že bychom chtěli být ty, kteří se porovou o první šestku.
ten start se nám nepovedl, řeknu, a teď je na nás, aby jsme s tím týmem, který jsme postavili, se rychle nastartovali, dostali se do vyšších pater. David Ovděra, ty jsi ho zmínil. Jak se ti na něj kouká teďko? Ty z něj uděláš záložníka, on dává góly. Vlastně díky tomu se prodá do Slavie, protože dal 9 gólů v sezóně, byl neuvěřitelně produktivní. Vlastně poslední závěr loňské sezóny byl o něm, Boleslavi. No a oni ho teď dávají na beka. Jo, ale tak pojetí Slavie, beka je jiný než u nás, jo, protože Slavie, a to jsme se bavili právě s Jindrou Trpišovským, ten bek v pojetí Slavie je, nazval bych to spíš halfback. U nás ten David doplácel na to ještě i než já jsem tam přišel, ale viděl jsem to potom i když jsem tam byl, že když už je to jenom o tom, že si vyloženě srovnaný v té 40 v té defenzivní práci a třeba ještě se neúplně dařilo celý obraně, tak ty chyby tam třeba byly víc vidět, ale když je to v té pozici toho halfbacka, tak jak to Slavie hraje s tím, že vlastně ty mechanismy tam mají trošku jiný, a celý ten tým je, nazval bych, silnější než tým Mladý Boleslavy, tak potom v té roli může být samozřejmě, ale když se na něj podíváš blíž, tak on v té defenzivě jakoby dělá chyby, jo, při tom bránění i třeba si kolikrát musí pomoct faulem, ale zvládá to zatím velmi dobře a tím, že má kolem sebe zase i jiný spoluhráče a dokáže se to, tak to se tu roli naučil a já jsem říkal, pro mě v pojetí Slavie to není typický back, je to spíš halfback. No. Na Novou Boleslav čekají Pardubice. Přece jenom jsme tady ve Fortuna Baru, tak tady součástí téhle návštěvy většinou je, že se zeptáme hostů na jejich odhad příštího kola. Tak Pardubice má Boleslav, to se tě asi ptát nebudu, ale zeptám se tě na ostatní zápasy. Brno Slavia. Ale Brno Slavia, tak myslím si, že se splní Ríšovi dostálkový přání, aby bylo vyprodáno. Toho bych se vůbec nebál, že by momentálně nebyl stadion vyprodaný. Je tam euforie, ale hlavně jakoby Slavia táhne, to je jasný. Budou jí mít v ideálním tom, vlastně, že jí budou mít 3 dny po emotivním zápase s Rakovem, takže to je pro Brňáky výhoda, ten zápas s tím Rakovem může klidně být i prodloužení, tam se může stát cokoliv, takže budou mít Slávy v nějakém rozpoložení a to je to, co jsem vytýkal Spartanům. Teďko říkal jsem jim, že jste... Měli jste hrát poháry. Vy jste pitomci, měli jste hrát poháry a měli bychom vás trošku slabší, takhle jste byli jako koncentrovaný. Ale určitě jakoby Brno má slušně našlápnuto, uvidíme, co s nima udělá teďkon ten týden, kdy nehráli, ale pro ně i vzhledem k tomu, kolik mají bodů, tak si ten zápas můžou rozdat v úvozovkách na férovku a hlavně s podporou diváků, kde, znovu říkám, už na nás tam byla slušná atmosféra a teď tam bude na Slavii euforie, takže zajímavý zápas. Slovácko, Liberec, tvoje dva, řekněme, bývalý týmy, je Slovácko hodně bývalý. Tak Slovácko si myslím, že teď to bude mít hodně těžký z důvodu toho, že já jsem včera s Martinem Svědíkem se bavil chviličku, jenom jsem říkal, co je může samozřejmě třeba čekat na AIK, ale spíš bych řekl tak, že v těch pohárech kor s tím mužstvem, co mají oni, to znamená, jestli jsem dobře četl, průměr věkový 31,5 roku proti v prvním zápase na AIK, nepředpokládám, že by jim to nějak výrazně pokleslo při odvetě, tak si myslím, že pro ně může být v tomhle režimu, co teď mají, klíčový ten přelet zpátky a ta ztráta toho jednoho dne regenerace. Protože když hraješ doma, moje zkušenost těch pohárů, když prostě hraješ doma, tak hraješ čtvrtek, sobota, čtvrtek, neděle, tak tě to většinou nezasáhne. Když už je tam ta cesta navíc, tak tě to většinou zasáhne. Jo? Takže myslím si, že bude záležet, jak to v tom zápase oni... Věřím tomu, že postoupí, mají to krásně rozjetý a přeju mi to, ale budou to mít doma strašně těžký právě na to, že v některých hráčích si myslím nebude tolik života jako běžně vzhledem k jejich věku a tomu cestování. A Liberec je docela... A Liberec má nepříjemný samozřejmě breaky, jak je to Van Buren a tak dále, jsou tam šikovní kluci, takže těžký zápas pro Slovácko, myslím si, že pro Liberec je to nejlépe možné načasování, který může mít. Hradec Králové Olomouc. Hradec Olmík, tak Hradec hraje v Bolce
Hraje v Bolce. Když se na ně podívat třeba? Byl jsem tam jednou, dvakrát, jo. Ale nechodím tam, chodím tam na naše zápasy. Na já naše zápasy tam mám pravidelně a nechci tam chodit na Hradec, abych si to jednou nesplet třeba. Jo, jo. Takže, ale ne, Hradec, Olmík, tak Olmík taky, myslím si, je obrovský rozčarování, asi něco jak u nás. U nich ještě o to víc, že první zápas vyhráli na Baníku 0-3, to museli být v euforii a od té doby třikrát prohráli, takže teď, jestli jsem dobře četl, se jim ještě zranil Macík, klíčový hráč poslední sezony, takže nebo četl, on vlastně už nechytal, takže velmi, velmi těžký. Hradec pod trenérem Koupkem dokáže hrát velmi nepříjemný fotbal, organizovaný fotbal, trenér Koubek je starý, v úvozovkách starý, právě by se neurazil. Míro, promiň. Takže starý praktik a umí naordinovat velmi těžký zápas pro Olomouc. Hlavně pro vás je to studijní materiál, vy máte za chvilku. Pro nás je to studijní, my to máme hnedka vlastně ve středu potom. Přesně tak. Přesně. Sparta Bohemka. Spartu jste teď poznali, asi se ví, že to bude bez Jakuba Peška. A Bohemka, tu samozřejmě asi předpokládám si, po očku sleduješ ještě. Jo, tak Bohemka zase po trenérem Veselým předvádí velmi dobrý vstup do sezóny, měli už dobrou baráž a teď to přetavili. Já jsem říkal, že oni jdou na to trošku jinak, podle mě nemají takovou tu strategii ty hráče prodávat, protože to mužstvo mají hodně zkušený, hodně starý, ale za mě tam jakoby není moc třeba kluků, který by se dali víceméně nějak třeba zpeněžit, takže vsadili na tu kartu, aby byla sezóna úspěšná. Momentální úspěch, zatím je to i vůči fanouškům fér, protože fanoušci už samozřejmě dlouhý roky čekají na nějaký úspěch. Momentální sezóna rozjeli skvěle, jo, hlavně ta trojice nahoře, Puskáč, Květ a Hronek, skvěle, do toho dobře zvolená strategie, vyšlo jim to, byť je třeba se štěstím v Teplicích, ale vyšlo jim to momentálně, mají dneska dohrávku, takže to bude taky záležet, co dneska vlastně, jakoby, jak to dopadne s Hradcem, jaký budou pohodě. Nicméně Sparta si myslím, že má za prvý má zkušenosti teď s dobýváním obrany, jo, za druhý se jim vrátil Čvančara, možná se jim vrátí Kuchta, který mu uplynuli vlastně 3 zápasy, takže těžko říct, jestli třeba projde odvolání, pokud se odvolají. A do toho mají prostě, když jsem viděl jejich hlavičku proti nám, tak co hráč, to vlastně základní sestava, jo, takže tam si myslím, že je ten rozdíl mezi těma dvouma týmama, že může rozhodovat lavička. Viděl jsem, že i Sparta je velmi dobře fyzicky našlapaná, že stíhají zkracovat hřiště, vytahovat zelený Sorensen prostě obranu nahoru a rychle zase ji stahovat zpátky. Takže momentálně Sparta, zase říkám, my jsme nebyli v absolutní pohodě druhý poločas, nicméně Sparta za mě tenhle zápas ukázala velkou sílu. Mluvil jsi tady o tom, jak dobitý může být tým Slovácka, Slávie, no a podobná je Plzeň, protože tu čeká vlastně důležitý zápas o postup do Ligy mistrů a teď jde do Budějovic. Tak já právě ještě odbočím od toho, říkám, že letošní sezona může být pro Spartu zajímavá v tom, že pevně věřím, že Slávia zvládne odvetu a postoupí do konferenční ligy, protože prostě by bylo fajn, kdyby jsme tam měli co největší zastoupení, včetně Slovácka. A Sparta může využít výhody toho, že ty nejsilnější, co jsem za mě před sezonou, byly prostě Sparta, Slávie, Plzeň a Slovácko, tahle ta čtyřka, tak ty ostatní tři budou hrát vlastně poháry. Jo. Pevně věřím, že i Slávie, i Plzeň. Tak Plzeň už to má, ale to má tu já věřím, že se dostanou do Ligy mistrů a že budou hrát Ligu mistrů. A to je samozřejmě oslabení na té domácí lize. Sparta proto to může mít relativně jednodušší. Ale co se týče v Budějovicích, tak Budějovice teď byly horším mužstvem v Liberci. I Luboš Kozel vlastně říkal, že ten zápas byl výrazně pro Liberec, ale nakonec tam urvali bod, což jim může pomoct. A u Plzně je to zase takový, že ona před sezonou nebude moct teda využít Kézeho, který si nechal dát červenou kartu ve třetí lize, ale na druhou stranu má ten kádr před sezonou Ada Šádek doplnil tak, že počítal právě s variantou těch dvou soutěží a myslím si, že i ten kádr, který jakoby je v úvozovkách čekatelé, takže mají na to, aby
ten kádr na Budějovice dostřelili i po tom těžkém zápase s Karabachem, i třeba po případném prodloužení, aby to dostřelili, takže ten kádr bude výborný. Teplice Zlín. Teplice teď vyhráli, dokázali vyhrát v Ostravě. Tak Teplice určitě hlavně šok pro Ostravu, si myslím, jestli se nepletu, vyhráli tam i na jaře v závěru, jo, takže to jsou šoky, mimo jiné to se opravdu nedá sázet tyhle zápasy, takže radši tu Fortunu nesázím, ale řeknu, že Teplice Zlín, tak Teplice jsou zvyklí na nějakou roli z loňské sezony, takže si myslím, že ty 4 body, které teď mají, jsou v lepším módu, než to bylo loni prakticky. A Zlín určitě i to tam, řekněme, novýho generálního sponzora, takže určitě cílili na vyšší patra. My, když jsme s nima hráli ten první zápas 0-0, cílili na vyšší patra stejně jako my, samozřejmě řeknu. Když jsme s nima hráli ten první zápas, tak působili velmi dobře, byli nepříjemní dopředu a velmi kompaktní v obraně, ale vlastně doplácejí, bych řekl, na hodně vyloučení. Na Baníku prohráli při 2 vyloučeních, potom vlastně ještě Cedidla, jestli dostane zpětně trest, do toho teď Didiba. Takže doplácejí hodně na vyloučení a bude to souboj žlutých drezů a otázka, kdo vůbec trenérovi Jelínkovi zůstane k dispozici. No a pak se zeptat ještě na jeden tým, který je podle mě hodně za očekáváním, a to je Jablonec. Jablonec čeká Baník Ostrava. To je taky kapitola sama pro sebe pod Pavlem Vrbou. Zatím pořád se čeká nějaký velký progres, ale Jablonec, David Horeč, nový trenér, tam nový trenér. Jak vidíš tenhle souboj? Tak asi bych to srovnal, že jsou to týmy, které jsou na tom jako my. V očekávání ve smyslu jak Vrbiče na Baníku, tak Horejše, Horiny v Jablonci, tak my to očekávání z toho startu, taky jsme všichni i kolegové čekali, že ten start bude povedenější. Ani jednomu z týmu, bych řekl, se to nepovedlo, byť má Baník 4 body, ale podle mě vzhledem k tomu, že hrají 3x doma, tak očekávali 9. Takže to rozčarování tam musí být velký a stejně tak Jablonec dvakrát vedl u nás 1-0, 2-1, to stejný zopakoval teďkon ve Zlíně, ani jednou to nedotáhl, takže to čekání na výhru je taky nepříjemný, stejně tak, jako to máme my, takže souboj bych řekl nervů, asi tak bych to nazval. To je velmi těžký zápas, já řeknu, že když se podíváte na složení Jablonce, tak to je pořád velmi zkušený a silný tým, který řeknu třeba střední zálohu Houska, Považanec, Jipšák teď hrává stoper, ale může tam hrát Kratochvíl. Jo, to je za mě obrovská síla, Malina na jedný, takže řekl bych, že ten mančaf je velmi dobře složený, je velmi silný. Samozřejmě nový trenér musí si zvykat, ale pro ně taky samozřejmě velmi za očekáváním a o Baníku vůbec nemluvím. Obrovská euforie z návratu Vrbiče a zatím míň bodů i menší úspěšnost, než očekávali. Já říkám, já nemám rád osobně starty do ligy, nesnaším to, protože máš nějaké očekávání, příprava se nějak vyvíjí a za 4 kola je všechno jinak. Během té soutěže to kolikrát, jako by ty série... Ty to narážíš na svůj zkušenost z Liberce z minulý sezóny. I z Liberce, takže ta sezóna je opravdu, ale v Liberci jsme to měli loni, takže... Tam to jste bylo... ještě nevěděli v září, kdo bude hrát, že jo? Protože jste půlku týmu neměli. Já myslím, že v září už jsem tam nebyl. Takže my jsme právě čekali na posily a ty jsme... A už jsi ty ani nedočkal. Už jsem se jich nedočkal, ale pravda je taková, že v Liberci to bylo buď a nebo. Tady v Boleslavi, tak jak jsme to skládali s majitelem a s generálním, tak prostě už si za tím mančaftem stojím a tady už je to o tom, že už jsme věřili, že ten start bude lepší. A nepovedlo se nám to, musíme navázat a zlepšit se ve všem do dalších zápasů. Jak moc se změnil Pavel Hovtych jako trenér? Já si ho pamatuju jako trenéra Bohemky a tehdy to byla přesně ta Bohemka, kdy každý odjížděl z Ďuličku, nevím jestli s bodem nebo bez bodem, ale rozhodně pokopaný, rozhodně to bolelo. Jenže teď máš úplně jiný tým v Bolce, tady s těma klukama nemůžeš hrát to, co jste hráli v Bohemce. Přizpůsobuješ se tomu ty? Jo, tak určitě já jsem jako mimo jiné změna jakoby tím, že jsem prošel, já jsem vždycky už i Lukášovi Přibylovi říkal, že mě láká do budoucna, že si nemůžu představit, že budu 30 let jenom trénovat, že mě láká do budoucna i prostě ta pozice ze sportovního ředitele, z manažera, potom nakonec to jsem udělal u těch nároďáků, to byla zajímavá štace.
kde si vlastně spíš manažer, trenér bych to nazval. Pak vlastně jsem dělal přímo generálního manažera na Slovensku v klubu, který má tradici jako u nás Sparta Slavie, tak tam je to prostě Trnava Slovan, takže absolutní špička i co se týče mediální, co se týče fanoušků, a pro mě obrovská zkušenost. A dneska je to o tom, že třeba na Bohemce ve Zlíně jsem víceméně ty týmy fyzicky trénoval. Prakticky sám, asistenti byli moji kolegové, kteří mi pomáhali, ale 80% tréninku třeba jsem vedl já. Dneska je to jakoby jinak, řídím to tím, že vlastně rozdělím organizaci, řekneme si já, média, Kulda, Kondičák, trenér brankářů, jak ten trénink bude vypadat, co budeme dělat, a vlastně ty cvičení ale už vedou kolegové. Jo, já jsem vlastně tam, vytahuji si hráče, upravu, když třeba mám na něco, se mi nelíbí, zastavím nebo vstoupím vlastně do toho tréninku, ale máme jakoby zadání, jdeme, všichni víme, co chceme dělat, ale už ten trénink jako trénink vedou oni. Jo, takže to bych řekl, že největší změna, co se týče té filozofie, tak to je právě, vždycky se snažíme ušít ten kor třeba v Liberci, když byly velké obměny a teď přišlo, šli jsme do Evropy, a věděli jsme, že za 6 týdnů nám začíná vlastně Evropa a za 3 týdny liga, protože to byl covidový čas, za 3 týdny liga a za 6 týdnů Evropa, a k nám přišlo 8 nových hráčů s potenciálem do základní sestavy, každý ale úplně jiný, každý úplně jinak trénovaný a spousta z nich po zranění, víc Hromada, Jusuf a tak dále. Takže vlastně jakoby museli jsme se přizpůsobit na to, jaký hráči přišli. Jo, jednoznačně to byla kvalita, ale v nějaký fázi věděli jsme, že prostě máme akorát tip-top těch 6 týdnů, že do ligy to nestihneme, ale že máme tip-top těch 6 týdnů, aby jsme dostali do té Evropy, a nakonec se nám podařilo postoupit do skupiny, kde jsme využili brilantně teda toho, že se hrálo jenom na jeden zápas, a dokázali jsme to zvládnout i jakoby s těma problémy, které tam byly. Ale řeknu, že museli jsme to ušít na to právě, že tam máme třeba Jusufa na hrotu, jo? Museli jsme se trošku přizpůsobit. Který je na 60 minut. Který je na 60 minut, na pressing nepoužitelný a zároveň jakoby vyhrají ti všechny osobní souboje. Jo, navíčkový. Takže a když je standardka obrana, tak musíš počkat 4 minuty, než tam dojde. Jo, takže musel si prostě to přizpůsobit manšaftu, no a teď je jasný, že v Bolce, když máme hráče typu Matějáka, tak víme, že potřebuje, aby měl s kým hrát, aby měl vlastně komu dávat balony, zároveň tam máme Milana Škodu, no tak víme, že když nebudou chodit centry, takže vlastně je tam o ničem. Jo, takže vždycky tam máš nějaký stěžení hráče, takže já bych řekl, že tu hru máš nějaký záležitosti pressingový, záležitosti taktický do obrany, do útoku, a pak tam máš to, aby si vlastně těm hráčům, kteří jsou pro tebe klíčoví, tu hru přizpůsobil, na co tam budeme mít Milana Škodu, když tam nepoletí centr. Jasně, a budeš to chytat prostě. A co se týče toho, té tvrdosti, tak samozřejmě, že mám rád hru na hraně, bych to nazval. Určitě nemám rád takový ten fotbal, kde nejsou emoce, kde to není opravdu, jakoby, jak říkají Němci, Zweikampf, takže určitě soubojové záležitosti, ale dneska ten fotbal samozřejmě se vyvíjí jiným způsobem a hráči, na jednu stranu říkáme, chraňme hráče, a pak vidíte, že hráči už prakticky dneska nechrání sebe, protože chrániče nosí dneska málo kdo, většinou tam nebo mají, ale jsou to, mají tam papundekl, a pak se dívají, že když někdo přejede po holení, když si tam přejede vlastní nohou, takže vlastně to bolí. Ale do toho dneska vidí, že všechno jde vlastně dohledat varem, a že ty soubojové situace, kde vlastně jsme hráli my, tenkrát i jako hráči, v těch, řekněme, 90. letech, tak to by bylo dneska kriminální trestný činy. Jako, takže ten fotbal se v tom změnil. My se měníme taky, víme, že ten fotbal už takovýhle prostě není a že je to spíš o dostupování hráčů a o důrazu, ale ne řekněme to, co se hrávalo, to, když nás naši staří učili fotbal, to byla jiná řežba. Ano, ty jsi zrovna byl jeden z těch, kteří za to uměli jako vzít. Ale to třeba mi vypráví, to neznám z vlastní hlavy, vypráví, že Pavel Vrba byl úplně to samý. A podívej, jaký fotbal, on pak si vlastně na tom postavil kariéru, jak hráli z Plzní. Tenkrát, já si myslím, tenkrát až na pár hráčů, typu, řekněme, Tonda Panenka, takhle, když mi Karolovi době, až jsem říkal, když jsem si obral do Trnavy,
jako konzultanta, tak nejdřív jsem s ním mluvil na téma, že by mi dělal asistenta. Jo, a protože já jsem tam potřeboval někoho, kdo je jakoby zná Trnavu. A Karol, který tam žil roky, nebo do těch 30 let, nebo do kolika, no tak zná všechny tyhle ty, dneska už třeba Neboštíka Adamce, Neboštíka Kunu, ale všechno tyhle ty legendy, kterými jsme teda až po těch 45 letech aspoň dokázali přinést jeden titul, oni jich měli 5 tenkrát. No jak jsem si bral Karola, říkám mu, ale Karolko, vzal bych tě do pozice asistenta. On nadšenej, že se jakoby může vrátit, fantastický parťák, skvělý člověk, úplně Karolka zbožňu, ale jako je to lump v uvozovkách, no a já mu říkám, Karol, když by si nachystal nějaký trénink, máš ještě nějaký trénink, on mi říká, jo, mám jeden takový výborný, to je, dáš protihráče balón, k němu klzačka, otočka, klzačka, otočka, klzačka, otočka, klzačka, říkám, výborně, děkuju. Dobrý, takže už mám minus čtyři hráče, přesně tak, takže ten fotbal tenkrát byl jiný a ty tady třeba řekneš Pavla Vrbu. Já jsem tenkrát v letech 2000, když Bob Páník přebíral zlínský mužstvo s Vlastou Marečkem, tak Bob byl tenkrát takový jakože zlínský patriot a Bob byl takový, že byl nakažený tím fotbalem, zóna dostupování a tedy v tom vývoji, který byl tenkrát. Asi z té Brazílie, a to bylo ještě předtím, tuším. A dostal to do pozice jakoby prakticky nekontaktního sportu i toho, že jako když budou hráči v týdnu hrát fotbal, takže budou vlastně energeticky vycucaný a nemůžou ho hrát už naplno vlastně v neděli, jo, když bylo opakovaně na ty. Prostě byla to taková jeho meziobdobí. No a právě jakoby nefaulovat, to byl hlavní pokyn, nefauluj, dostupuj. No a když já jsem se vlastně bavil, já jsem přišel do Zlína už, když Bob končil kariéru, a když jsem se bavil s jeho vlastně kolegama, tak ty mi říkali, Bob, to byla největší kosa na zlínském okolí, jo. To, co běželo kolem něho do 10 metrů, tak to leželo. Jo, takže vlastně jakoby ten fotbal za nás se hrál jinak, dneska nebo jakoby je přede mnou, bych řekl, že byl ještě tvrdší, jo, ale dneska prostě ten fotbal na té nejvyšší úrovni se hraje jinak, je to techničtější, není to o tolika, řekněme, soubojích, dřív opravdu ty souboje byly kolikrát za hranou a dneska je to jiný, takže to není o tom, že jakoby já chci hrát fotbal, kde se to řeže, ale samozřejmě mám tam rád absolutní nasazení hráčů a i to, že v těch soubojích musíš být tvrdý, zase když to řeknu třeba Jablonec nás doma, u nás doma za tom stavu 2-2 jednoznačně přečil v tvrdosti, i v počtu faulů, což jsme hráčům vyčítali, že vlastně v té tvrdosti jsme se jim nebyli schopni vyrovnat. Já musím říct, že jsem si před časem, není to tak dávno, s kameramanem, kterým jezdím dost často na fotbali, jsme si užili zápas Příbram-Liberec. Byl jsi tam ty, jako trenér Liberce, na straně Příbramy byl Pavel Horvát. Bylo to v době covidu, takže ještě Příbramský stadion, takže ticho, samozřejmě, to je normálně, ale v době covidu tam nebyl vůbec nikdo. A mě vlastně víc nebavil ten fotbal, mě bavilo, co vy tam říkáte, protože vy jste na sebe jednak jste reagovali, tam byla interakce mezi váma, oba dva to museli komentovat, jsem tam nějaký popíchnutí do protihráče, do rozhodčího a tak dále. Udržuješ se tím během zápasu? Baví tě takovýhle zápasy, třeba právě s Horvým, když víš, že to je i z druhé strany, že tam je nějaká odezva? Jo, tak jasně, já to tak mám prostě, má to taky můj kolega Pavel Melinský. No jasně, to je druhý. Takže teď to někdo říkal, že jsou asi 4 lavičky v lize, my jsme teda byli vyhodnocený, kdo to říkal. Jo, Míra Baránek teď ze Sparty říká, vás máme jako 4. Za Slaví, za Baníkem, a ještě teď nevím za kým. No. Já říkám, fakt až 4, to musíme zlepšit, jo, ale řeknu, že samozřejmě, že já to mám postavený tak, že když jdeš do zápasu, tak OK, jsme kamarádi, 95 minut zápasu kamarádi nejsme, jo, takže reaguješ na to, že chráníš svoje hráče, pomáháš svým hráčům, někdy reaguješ na soupeřové hráče, někdy reaguješ na soupeřova trenéra, někomu se to líbí víc, někomu se to líbí víc, jakoby někdo Vrbič mi vždycky říkal, nekoukej se na moji lavičku, já říkám Vrbičovi, ale ty koukáš na moji, ty koukáš tamhle hra, ty čumíš na mě, jo, tak si čum na to, blablabla. Takže probíhají tam nějaký keci, řekl bych Slávia v tomhle to má úplně nejvymakanější, protože ta je Jindra Trpišovský, dělá jakoby, řekněme, swingu mrtvýho brouka a kolem něho lítá 6 grázlů, jo, s velitelem Houšteckým. Takže vlastně musíš tady s Horvým, to bylo tenkrát jasný, Horvý chtěl vyhrát, my jsme chtěli vyhrát, po zápase tam ještě proběhla nějaká slovní dohra, ale jsme spolu v pohodě, on je dokonce, jestli se úplně nepletu, tak
Medy, Pavel Medinský, když byl v Jablonci kapitán, tak Horvy ho vychovával, jo, jako v úvozovkách, takže oni se znají díl, takže jsme si to tam po zápase vyříkali a teďkon zase smekám před Horvým a před Míšou Bílkem, jak vedou skvěle Plzeň, takže já si myslím, že to k tomu patří, ty emoce většinou si dokážem po zápase říct, jo, OK, bylo to zahranou, nebylo to zahranou, ale život je dál, takže beru to tak, že pokud to nejde do nějakého vyloženě se tam pořežete, ale porvete a je to v nějaký toleranci, tak prostě je to zápas, je to fotbal. Je to takový vtipný rýpání, no, jako, který se dobře poslouchá z tribuny a vlastně mě to bavilo víc než ten fotbal, který nebyl špatný, vy jste tam, myslím, vyhráli v těch Příbrami, Michal tam dal nějaký dovestanej gol. Jo, 2 a 5 a tuším, 2-0 jsme vyhráli, jo. Takže, jo, ale patří to k tomu, zase říkám v tom, tady když nebyly ty stadiony prázdný, tak to bylo nudný, tak jsme to chtěli trošku zpestřit. Michal Sadílek, ještě když se u něj zastavím, když jsem se s ním bavil a chystal jsem se na tenhle Fortuna bar, tak mi vždycky říkal, že pod Pavlem Hovtychem zažil nejlepší kabinu, jaká byla. Tak mi řekni, jaký funguje nebo jaký používáš třeba team building, jak sjednocuješ ten tým? V Liberci si dával dohromady tým, kde se ti sešlo v září, ještě v tu sezonu, když tam byl předtím, tak se ti sešlo 20 nových lidí. Teď tabulka taky vlastně spojujete úplně nový tým. Máš nějaký team building? Jezdíte na něco, jedete někam na táborách nebo něco nějaký? Ale nemáme to, ale já si myslím, že to, že samozřejmě musíš tu kabinu si tam vzít typy, který tam chceš. Jo? Někdy se ti stane, že přijdeš do kabiny a víš třeba, že dám příklad, přišel po mně John Uličný, já jsem končil jako asistent ve Zlíně, šel jsem 2006 do Slovácka a přicházel John Uličný a říká mi, že by chtěl, aby, já ty kluky znal dlouho, já jsem s některými ještě hrával. A říkal mi, že bych chtěl, abych mu dělal asistenta. A říkám, tréňo, ne, já už to tady mám za sebou, já musím jít někam jinam, blablabla. A on mi říkal, ale to je skvělá kabina, která jakoby funguje výborně. A říkám, ne, není to tak, jak si myslíte. A teď mě vyjmenoval 5 hráčů a říkám, no a tady vlastně poznáte problém. No a on mi volá za měsíc a říká, jo, máš absolutně pravdu, já jsem je viděl jinak z tribuny a jinak zevnitř. Jakoby, jo, že někdy si třeba z té tribuny myslí, že to je lídr, a pak přijdeš dolů a zjistíš, že to žádný lídr není. Jo? No a tady je to u mě je to o tom, že já si myslím, že jakoby nejvíc, co máme, nejsilnější a my jsme prostě takový, my se nějak nepřitvařujeme, ani já, ani Medy, ani třeba teď řeknu v Liberci Mira Holeňák, Mára Čech, nebo teď je to tady třeba Mára Kulič, Malda, jako to chováme se normálně, chováme se k těm klukům normálně, když se nám něco nelíbí, jak jim to řekneme, když se nám to líbí, jak je pochválíme, ale ne, a snažíme se, aby ten rytmus toho fotbalisty a ten tréninkový byl takový, který vyhovoval nám. Jo. To znamená rychlý, dynamický věci do toho, že to prostě má grády. Chceme dobře, být... Ale to mluvíš o fotbalových věcech. Já mě zajímalo třeba osobní rodině, jestli třeba to... někam si jdete sednout nebo něco takového. Děláte něco takového? Neděláme, my necháme hráče. Ať měli jsme jedinou akci tady, že jsme byli, a to jsme měli i v Liberci, takový ten fotbal golf, jak se hraje. Tak to jsme měli po sezóně. Ale dneska třeba zrovna jsem se bavil s Márou Matějákem, téma zejtřejší zápas, manšaft vlastně, že se možná půjdou podívat spolu a tak dále. Já chci jenom, abych o těchto věcech věděl, abych byl informovaný a nastavíme si nějaký pravidla, ty pravidla jedou, ale není to o tom, že my trenéři bychom s nima jakoby někam chodili nebo něco dělali. Jo? Je to spíš o tom dennodenním kontaktu, že dennodenně vlastně s nima, já musím říct, ještě pochválím Bolku za skvělý ten sportovní areál, kde opravdu pecka, že vlezeš do kabiny a vylezeš a máš tři fantastické hřiště. Takže jakoby my ani nikam nemusíme cestovat tím, že jsme součástí té kabiny, protože sedíme vlastně hnedka vedle kabiny, nemáme to, že přijdeme do kabiny. My přijdeme do kabiny až vlastně, řekněme, na 10. hodinu, ale tak, jak tam pulzuješ, tak si odchytáváš postupně hráče, jo? Jak se s nima po tréninku, s nima třeba kolegové jdou, já nevím, do regie, do toho, já s nima, já si je tam odchytávám, takže vlastně komunikuji s nima jako, nazval bych to já, rovnej s rovným a myslím si, že ty hráči vědí, že jakoby s nima jednáme, nazval bych to na férovku. Jo, a vytváříme takový tým, že když vidíme, že v tom týmu něco nefunguje, tak buď si to vyřešíme, byl třeba problém dlouho v Liberci s Kamzomarom, Kamzomara, takový, že kabina ho moc nemusela,
Bylo to strašně těžce řešitelné, protože Kamzo jednou chtěl odejít, po druhý nechtěl odejít. Nakonec vlastně jakoby jsme museli řešit to, dneska už nemůžeš vzít toho hráče a přeřadit do Bčka, to nejde, ale museli jsme to nějak řešit, bylo to strašně citlivý, ještě s návratem třeba i Gebreho, který jakoby chtěl číslo 23, který dlouho nosil Kamzomara 23, takže to jsou taky, musíš vychytat ty niance takový, aby ta kabina se v tom našla a přijala to a bylo tam dobrý klima, samozřejmě k tomu klimatu patří i ty blbý dny, ale jakoby musíš tam ty hráče nějak zařadit a když bych řekl, že se ti tady třeba vytvoří, tady je třeba, když to řeknu, Matěják, Škodiák, Sucháč, Karafiát, Káfa, Skali, taková ta skupina těch starších hráčů, no a kdyby si cítil, že ona tu kabinu ovládá špatným způsobem, tak je na mě, abych je rozpustil. Yeah. Jo, jestli dva z nich prostě ukončíme kariéru nebo prodáme hostovačka, ale jakoby vzhledem k tomu, že vidím, že oni naopak na kabinu působí, jakoby já to nazvu profesionálně, a že Škodiák, Matěják, Sucha jde prostě na tréninku dřív a makají, včetně těch ostatních, co se jmenoval, tak vlastně oni dělají tu roli a přenášejí tam tu náladu od nás ze zora. Ty sám se zajímáš o kluky typu, kdo má jubileum, kdo má narozeniny, komu se narodilo dítě a tak dále. Řešíš tady ty, nebo to necháváš na klucích, jako třeba ve Slávii, tohle to je hlavně partikéta Zdeňka Ušteckýho, jasně, tam to má jako nějak nastavený. V Mladé Boleslavi, v tvých angažmách, jsi to ty, kdo tohle řeší? Hele, máme tam data narození, to je jasný, když se někde narodí dítě, někomu, tak to víme. I to je tím, že ten hráč vlastně přinese něco do kabiny, my mu pogratulujeme. A co se týče i třeba, když je maturita, že někdo z těch Benjamínků já maturitu, tak mu poblahopřejem samozřejmě, ale... Ale víš to, jako trenér? Jo, vím to. Máme, vždycky mi to řekne tady většinou trenér brankařů, nebo skvělý kustor Venca Štěpa, nebo Jirka Koros, co je vlastně PR šéf, takže vím to, přijdu do kabiny, obejdu to, když tady byl, teď jsme poslali třeba Rolínka, který vlastně, tak jsme poslali na hostování do Karviny, aby ještě získal větší praxi v zápasech a zrovna byl nějaký trénink, že jsme měli naplánovali dvě fáze a já říkám ráno, hoši, první fázi odjedeme tak, že když to bude 100% a více, tak tu odpolední možná, že to slejem dva v jednom, tomu říkáme, že tu odpolední fázi, protože bylo vedro, přetáhneme do Tyraní. A pak říkám na závěr, ale o tom rozhodnu až po tréninku, a pak říkám na závěr a posilovně. Ale ještě jsem vám zapomněl říct jednu věc, Rolda má dneska narozeniny, Rolda je takový, že to moc nenamluví, takže říkám, takže jsme mu zatleskali, v principu, že vlastně jakoby ty mu popřeš, zatleskáš a on pak donese něco do kabiny, to bych řekl všude stejný, to jsme neobjevili v Ameriku. No a říkám Rolasovi, no a teď mě vlastně napadlo něco, ale rola, když ty máš ty narozky, tak si rozhodni o tom tréninku ty, jako jo, jestli chceš, dostáváš to jako dárek ode mě, můžeš říct, jestli odpoledne ten trénink bude nebo ne, ale říkám, ty jsi profik, ne, a říkám mu, tak co bude, on říká, dva v jednom, jo. Takže jako dostal dárek, ale říkám, tohle bych řekl, že máme stejný jako v jiných klubech, ale vím o těch podstatných věcech, vím. Ještě poslední úplně osobní otázka, jaká je role dědečka? Role dědečka famózní, no, vnučka má asi 17 kilo a já jí tady po Praze dělám koně, jo, takže vždycky přijde přede mě, roztáhne ruce, já jí čapnu, říkám jí, milé, já se můžeš mi říct, proč s holkama, když jdeš po městě, tak jdeš za ruku a se mnou jezdíš na koni, když byla zrovna nahoře, ona říká, dědo, ty už jsi jediný, kdo mě unese a já to musím využívat, jo, takže chytrá Kryška, ne, jako užívám si to, je to fajn, já jsem s dceru jsem si až tolik třeba neužil, protože jsem byl furt někde, dokonce když měl rok, tak to jsem byl ještě na vojně a pak jsem byl přece jenom furt někde na soustředění a nějaký na hřišti, tady je to, jakže byli se mnou často v Liberci, tak i v Boleslavi, takže určitě dobrá role, musím říct, že si to užívám, je vtipná, je s tím prča, takže super. Tak takový byl dalšího z Fortuna Baru, kterým byl Pavel Hovtych. Já připomínám, že všechny díly Fortuna Baru můžete sledovat na YouTube a nebo na sociálních sítích Fortuny. Pavle, já ti děkuji za návštěvu. Díky taky, mějte se. Naschledanou.